Tu děláš, co ty tu děláš, mě na také štěkáš. Nechte tu kytičku. Slyšíš? Nechte kytičku. Slyšíte mě, kluci? Pojďte se ještě proběhnout, pojďte. Pojďte kluci, jdeme. Poběž. Tak jdeme. Pojďte se proběhnout ještě. Tak, kde jste kluci? Pojďte na sluníčko, pojď. Neskáky. Co pak tam koušeš? Tak jdeme kluci, pojďte. Jdeme dopředu, pojďte. No poběž. Taky Klementino, pojď. Tak jdeme.
Tak jdeme. Ať se nesmekneš. Tak jdeme. Nechte Inesku. Jesinku taky nechte. Ne. Jdeme. Nechte Jesinku. Slyšíš? Tak hodný, hodný, hodný. Tak jdeme, pojďte hamáničko bude, budeme hamat. Tak pojďte, jdeme hamat. Tak jdeme na hamání.